dovolte, abych se s vámi pro dnešek rozloučila. Poděkovala vám za to, že jste vytvořili příjemnou atmosféru a za trpělivost, že jste snesli mou předpotopní angličtinu. Jak říkají moje děti, vy když žili dinosauři, takže ta maturita z ruštiny nám moc nepřidá na prestiži. Takže na závěr, doufejme to nejlepší, i když dneska těch výkonů úžasných bylo spoustu. A za mnou je nachystaný orchestr ze Základní umělecké školy Turnov. Je to orchestr pod vedením Jiřího Richtera a uslyšíme od nich Promenádní svitu Zdeňka Télka. Potom to bude John Hammond, One Moment in Time. A na závěr si poslechneme filmové melodie Ennio Morriconeho. Takže hezký závěr dne. Thank you.